Teď bych vás poprosil, abyste dávali chvilku pozor. Vy, co jste chodili letos na festival na ulici, tak jste si určitě všimli takových mládenců a taktéž dívek, který mají na sobě taky modrý vesty. Na těch modrých vestách mají takovou rybu a v té rybě mají napsáno k srdci. To jsou lidé, kteří nám letos zajišťovali úklidovou službu. A já bych ty všechny naše pomocníky, kteří se starali o úklid, a nejenom tady na náměstí Republiky, ale všude, vlastně po celém areálu středu města Plzně, co se starali o úklid, tak bych rád pozval sem na pódium, protože to je velmi důležitá věc. Pojďte sem, kluci a holky, pojďte sem a vy jim určitě zatleskejte, stojí to za to. Počkáme, až sem všichni přijdou, teď jsem chtěl říct, nalezou, jo. Postavte se takhle klidně do prostředka, ať na vás lidi vidí. Pojďte blízko, pojďte blíž, nestůjte vzadu. A já poprosím Lucku. Lucko, ty jsi obhospodařovatelka vlastně celé téhleté akce a celého tohleto manšaftu. Já bych možná chtěl připomenout, sami vidíte, že jsou to naši přátelé, kteří nám dneska, a nejenom dneska, ale celý festival pomáhali. Dělali to za peníze a celá ta sranda celého toho projektu tak je taková, že ty peníze, které dostanou, tak by mohly pomoct k tomu, aby se dostali z ulice. Lucka měla, teď se to řekne možná neslušně, ale mě nenapadá v tomto okamžiku jiný slovo, měla prostě ty koule, tohle to všechno dá dohromady. A já jí teď předám mikrofon a on pro vás má taková vřelá slova. Tak já bych chtěla poděkovat, zvláště tady našim přátelům z ulice, a že šli do rizika, že chodili pravidelně každý den. Chtěla bych poděkovat Lukášovi, který organizuje tady ten festival a umožnil nám tady být. A my jsme prožili opravdu hluboký čas a věřím, že to mnoha lidem pomůže. A doufám, že jste s náma byli spokojení. A my si toho moc vážíme a já si vážím všech těchto lidí, že tady sloužili, že dělali pořádek, že jim záleželo na tom, abyste se cítili dobře. A možná, že bych teďka jenom řekla jejich jména. Tak, jestli můžete zvednout ruku. Kuba. Anita. Jindřiška, těhotná Káťa, Roman, Martin, Tonda, Stáňa, Radek, Daniel, Standa, co hlídá stánek. www.srdce.cz a uklízíme černý skládky tady v Plzni a budeme rádi za podporu. Děkujeme. Já bych chtěl ještě připomenout, že tenhle Roman, to je můj kamarád, my jsme spolu vyrůstali, já jsem mu od malička říkal Lachtan a on to nemá jednoduchý, ale teď je v cajku a Lachtan měl včera narozeniny, člověče. Takže všechno nejlepší, ještě dodatečně, od Romana. Lachtan je takový pokorný, on se nerad ukazuje. Tak děkujeme moc krát, najděte si dobrý místo, ty předved ještě jednou ten zázrak. A stojí, výborně. Děkuju moc, lidičky, mám vás rád. Čau. Taky děkujeme. A teď tedy prostor zpátky pro kapelu. Věřím tomu, že si najdete dobrý místo pro to, abyste poslední hudební soubor, který jsme pro vás připravili v rámci festivalu na ulici, abyste dobře viděli a slyšeli.